Opakování učivá, strana dvě, cvičení tři, přečteme si zadání. Vypočítejte. No, tak tady už nejsou krátké příklady, tady jsou delší příklady. Tak na začátek bychom si mohli vzít na pomoc kolečka. Tak, jak to bylo, jak jsme si ty příklady říkali? Ten první byl 8 minus 1 mínus 5. O tom autobuse, pamatujete si někdo? Takže v autobuse jelo 8 lidí: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 lidí. A teďka přijel autobus do první zastávky a tam jeden člověk vystoupil. Já ho škrtnu. 8 minus 1 rovná se 7. Autobus se rozjel a jel do druhé zastávky. A tam ještě vystoupilo pět lidí, bez jednoho, bez druhého, bez třetího, bez čtvrtého, bez pátého, sedm minus pět rovná se. A v autovu se zůstali dva. Takže se vrátíme do cvičení, můžeme to zkusit ještě jednou. Osm minus jedna rovná se sedm, bez pěti rovná se. No, dvě, ano. Zkusíme ještě jeden příklad. 10 minus 5. Dílčí výsledek napíšeme sem. Rovná se 5. Plus 2 rovná se 7. Výborně. No a teď se podíváme na dolní. Tady jsou vyšší čísla. To si myslím, že na kolečkách už ne. Zkusíme to na číselné ose. Takže vemu si číselnou 8. Jak byl ten příklad? 17 17, minus 4, minus 2, takže najdu si 17. Minus 4, když odčítám, tak jdu doleva. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. 17 minus 4 rovná se 13, ale potom ještě jedno odčítání, minus 2, minus 1, minus 2. 13 minus 2 rovná se 11. Tak se vrátíme do cvičení. Máme to tady ještě jednou. Předcházející výsledky nám zmizely. Nevadí, 17 minus 4 rovná se, kolik to bylo? 13 minus 2, 11. Tak, ale či kolečka, číselná osa všechno dobrý, ale nejlepší je to z paměti. Takže si zkusíme jeden z těch dlouhých a já budu vždycky čekat a vy budete počítat tak rychle, jak vám to nejvíc půjde. Tak, 3 plus 3, 6 plus 3, 9 minus 6, 3 minus 1, 2. Stíhali jste? Jestli ano, tak počítáte dobře. Jestli ne, tak by s tím chtělo něco udělat.